Takže to je ten tuner LDG Z11ProII, který jsem dneska dovezl. A chová se nějak zvláštně při ovládání, jako kdyby vynechávali tlačítko. Nastavím si tam nějaký bend 20 metrů, na to nějaký kmitočet 1430. Krátkým zapnutím aby tlačítka tuné by měl tuner vypínat se a zapínat. Měl by to potvrdit bliknutím všech čtyřech diod. Blikly krajní. Když to zmáčknu ještě jednou, ťuk, nic. Teď teprve třikrát za sebou rychle blikly diody, to znamená, že tuner je vypnutý. Nic. Teď jednou blikly, to znamená, že tuner je zapnutý. Vypnutý, zapnutý. Vypnutý, zapnutý. Nic. Teď se to podařilo. Teď to místo toho, aby to vypnulo a zapnulo tuner, tak to spustilo memory ladění. Podržením mezi půl vteřinou a dvěma vteřinama by to mělo pustit paměťové ladění. Nic. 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 Vůbec nic. Dlouhým podržením by to mělo pustit vynucené ladění všech relátek. Nic. Když do toho tu nekrátce ťuknu, vypnu, zapnu. Nic. A teď se to podařilo. Na asi šestý pokus proběhlo ladění z paměti. Ale vynucený ladění a teď vynucený ladění proběhlo asi na druhý nebo třetí pokus. Takže když už se to chytne, tak ten tuner probíhá normálně všechny kombinace a zdá se, že korektně ladí, protože na konci, když to nechám doběhnout, tak najde kombinaci SVR 1,0. Trvá mu to teda dlouho, ale to nevadí. Tak a máme tam 1,0. Takže když už se podaří ten tuner donutit, aby vzal v úvahu stisknutí tlačítka, tak funguje správně, ale nereaguje správně na ty tlačítka. Jak říkám, krátký stisk tlačítka tuné by měl tuner bypassovat nebo zapnout a mělo by to být potvrzený zablikáním všech čtyř diod krátce jednou nebo třikrát. Někdy to funguje, ale teď to třeba nefunguje. Ťukl jsem a blikly dvě krajní. Zase nic. Pořádně ťuknu. Nic. Teď to se povedlo. Teď třikrát blikly, to znamená, že je vyřazeno. Nic. Teď je zařazený tuner. Další, co nefunguje, tak nefunguje memory ladění, který by mělo se pustit tak, že podržím tuner mezi půl vteřinou a dvěma vteřinama. Takže zhruba takhle. Nic. Ale když se podaří, tak třeba na podruhý, nebo na popátý, nebo na posedmý, jako třeba teď, to proběhlo. A zase nic. Teď to proběhlo. A dlouhým podržením tune nad 2,5 vteřiny by se mělo pustit manuální ladění. Nic. Nic. A teď se spustilo.